Moje drahá, jestli nezačneš jednat, budeš moc nešťastná. Já ti tykám jako vlastní dceři. Vadí to? I kdyby ti to nevadilo, odpusť. Nejsme ještě obě z rodiny, tak mi to odpusť, prosím. Proč jste najednou na mojí straně? O co jde? Já nestojím na tvé straně. A jde mi o to, aby Chantal netrpěla kvůli nějakému muži. Nikdo se nevzdá lásky snadno. Vy už vůbec ne. Byla jste proti. Ne. Jsem proti vaší svatbě s Franciskem. Má dcera Corina ho milovala. Učinila ho šťastným. Vy do něj nejste zamilovaná. Milujete Ignácia. Proč se schováváte za dceru? Buďte inteligentní. Teď máte příležitost a já vám ji nabízím. Jsem spojenec. A je výhodné se mnou vycházet. Nevěřím vám, paní. Pořád mě obelháváte. Nebuďte drzá. Nedělejte chytrou. Vaše dcera vás nezajímá, a na čo už vůbec ne. Pardon. Mám říkat paní... Promiňte, říkám to, ale vám nevěřím a vím, proč to říkáte. Raději mlčte. Vy milujete Franciska. Vy milujete svého zetě. Je to normální? Jste jeho tchýně. Opovažte se odsuzovat moje city vůči Franciskovi. Vy mi ho neukradnete. Toho neukradnu. Klidně si ho nechte. Ale netuším, jak o tom chcete přesvědčit jeho. Tak špatný vkus nemá. Jak se jen opovažujete? Jak se opovažujete mě napadat? Já nemám strach. Mám pokrk vás, lží a vaší dcery. Jednou budu mít tu možnost si odplivnout na vašem hrobě. Aspoň vím, že půjdu do nebe a neskončím rovnou v pekle jako vy. Nemiluješ mě? Několik dní před svatbou a ty mi řekneš, že mě nechceš? Podívej se na mě. Jsem to já. Chantal. Ta, která bude tvou ženou. Proč mi ubližuješ? Já ti neubližuju, Chantal. Nechci ti lhát. Myslíš, že se láska kupuje a prodává? Když miluješ, nemáš takové otázky. Já takové otázky mám. O dalších se nemá cenu zmiňovat. Proto tě nechci. Prosím, Chantal. Prosím, nepláč. Ty nejsi šťastná. Jsi jiný od chvíle, co je služebná tady. A nese za tohle všechno vinu. Ne, Chantal. To je jenom mezi tebou a mnou. Nikdo třetí. Lžeš! Oba dobře víme, že je mezi námi dvěma další žena. Miluješ mě? Buď ke mně upřímná. Miluješ mě? Miluju tě. Miluju tě. Moc tě miluju. Proč pochybuješ? Jsi jediný, koho mám. Vždyť nemám ani mámu. Co to říkáš? Ona není moje máma. Ona si mě koupila. A teď mě ani ty nemiluješ. Co to? O čem to mluvíš? Říkáš, že mě nemiluješ. Stejně tak jako ona. Protože mě prodala moje vlastní, moje skutečná matka.
jsem na světě úplně sama. Nechci tě ztratit. Bolí to, protože tě miluju. Miluju tě celou duší. Nechá mě kvůli té zatracené souře. Nenávidím jí. Nenávidím. Francisco, všechno není hřích. Proč trpíš? Proč je všechno špatné? Všechno ne. Margarita je dobrá. Moje dcery taky. Mé dítě není z hříchu, ale z lásky. Budeš mít synovce, budeš mít tátu. Nemůžeš být tím veselým pančítem, ne, který... Ne, neříkej mi tak. Pančito umřel. Už není. Je vzpomínka. On zemřel, když ho táta opustil. Odpuštění nebolí. Ty jsi dobrá duše. Ne, já nejsem dobrá duše. Víš, co řekl Kristus? Proč mě nazývají dobrým? Dobrým je jeden, a to Otec na nebesích. Vracíme se k citacím z Bible. Náhodou jsem začala s vyučováním náboženství. Chceš mi asistovat? Ne, já nejsem dobrý člověk. Já nejsem. Jen vypadám. Ale proč to říkáš? Poslyš, já tě mám moc rád. A nikdy jsem nepřestal. Přes ty chyby, které jsi spáchala. Další výčitky? No. To nejsou výčitky. Jde o to, že mě bolí, že jsi odložila hábit, aby jsi se provdala za člověka, který tě podvedl s jinou ženou. Ach. Jak se říká, svůj k svému. Víš co? Odpusti jiným, aby si odpustil sobě. Annunciacion, nevzpomínáš si, kde máme schované naše dětské poklady? Všechny naše hračky a staré věci? Ano. To už na tebe přišla nostalgie. Jdi na půdu. Tam najdeš všechny věci schované v dřevěném kufru. Opatruj se. A ještě jsi mi neřekl, co ti je. Bojím se o tebe. Neboj se o mě. Starost o tebe i miminku je pro tebe až dost. Ignacio? Nevíš, jestli není bratrovi něco vážného? Ano, je to s ním vážné. Je nemocný? Ne. Ale oba milujeme stejnou ženu. Žádali jsme Margaritu, aby si mezi námi vybrala. Tak to je vážné. Mám tě pokrk. Jsi jenom poběhlice. Omluv se mi. Nebo tě zabiju. Ne, proč se mám omlouvat? Nedělej blbečka. Ignacio je blbec a můj obchod se svatbou nezničíš. Chcípni! Chcete někoho s tím hřebenem zastřelit, slečno? Co je vám do toho, imbecile? Je
to tady bláznivější a bláznivější a stále bláznivější. Kvůli tomu klukovi nebreč. Proto, miminko, to není vůbec dobré. Vím, Vicente. Proč mi nic nevychází? Vždyť je ti 15. Život máš před sebou, tak nemluv jako bába. Jsem na vozíku. Radím ti a nemůžu ani stát. Měl bych být smutný a ty šťastná. Vicente, mám strach z dospělosti. Mám strach být matkou, mám strach ze života. Říkám si, že je lepší umřít. Zakazuju ti tohle ještě říct. Rozhodla ses pro dítě a tím pádem pro život. Tak nemluv o smrti. Kdo promluvil?